se naučit hrát tenhle skvělý kytarový rytmus. Díky dvojitému úderu tam tadadam tam má tah na branku, energii a šťávu. Jdeme na to! Pojďme si ukázat, co a jak. Je úplně jedno, jaký budete hrát akordy, jestli Dčko, Gčko, Amol, C, jako já v ukázce na začátku, anebo jestli budete hrát nějaký úplně jiný. Na to, aby jsme se tenhle kytarový rytmus naučili, vlastně nepotřebujeme akord ani žádnej. Jo. Takže pojďme začít velmi pomalu. Rychlost je opravdu klíčová u jakýhokoliv kytarového rytmu. Ať se budete učit cokoliv, vždycky začínejte nejdřív pomalu a pak postupně zrychlujte. Jo? Já budu držet akord G-dur. Jo? Takže pojďme začít velmi pomalu. Ten rytmus, když bych tam nehrál ten dvojitý úder je tohle tam tararam tam tam tararam tam. Jo, to je ten dvojitý úder jakoby. Když bych ho tam nehrál, tak by to vypadalo takhle. Jo, takhle je ten rytmus jako takový obyčejný, docela nuda, ale když tam přidáte ten dvojitý úder, tak to najednou získá takovou jako šťávu a ten rytmus prostě má tah na branku, jo. Tak pojďme začít velmi pomalu. Tam, ta, da, da, tam. Tam, ta, tam, ta, da, da, tam. Tam, ta, tam, ta, da, da, tam. Tam, ta. Můžete si k tomu na počátek třeba pustit metronom, protože s metronomem je to vždycky fajn. Nebudete předbíhat, nebudete zpomalovat, ten metronom prostě bude hrát s váma. Takže to určitě vyzkoušejte. Jakmile si rytmus trošku osvojíte ve velmi pomalé rychlosti, můžete postupně zrychlovat. Ale nikdy to nedějte v obrácení, že to rovnou zkoušíte rychle. Začněte fakt pomalu. Ten rytmus začne znít hezky, když ho potom hrajete trošku rychlejc. Až tenhle rytmus dostanete trošku do ruky, můžete u něj třeba zkoušet tlumit struny nebo dělat jako různé blbosti. Jo? Koukněte, co mám třeba na mysli.